dokumentární. Československá televize Ostrava uvádí japonský seriál Tajemství modravých hlubin. Mořská sasanka. Svět pod hladinou moře je novou oblastí, která se otevírá původním výzkumům a objevům. Je to poměrně nedotčená oblast a vytrvalým odvážlivcům nabízí bohatou odměnu. Husté kapalné vodní prostředí je plné živých a pohyblivých tvorů, kteří musí přežívat ve světě, jenž je ovládán zcela jinými pravidly, než jaká známe v našem suchozemském světě spoutaném zemskou přitažlivostí. A právě pro tyto rozdíly je řešení mnohých záhad mořské přírody dostupné jen těm, kdo jsou sto zaujmout zcela odlišný přístup a dovedou se vcítit do situace mořských tvorů a porozumět silám, které je ovládají. Srovnáme-li mnohotvárné reakce na různé vlivy prostředí, jaké působí na obyvatele světa souše a moře, můžeme se hodně dozvědět o přirozeném řádu vesmíru. Budeme-li zkoumat a vysvětlovat ty přírodní síly, které jsou oběma prostředím společné, a budeme-li pozorovat proměnlivé vlivy, které vyvolávají podobnosti a rozdíly u tvorů souše a moře, dostaneme se blíž k celkovému pochopení svých vlastních přirozených kořenů. Mořské organismy žijící v neměnném prostředí oceánu jako plod v lůně matky reagují v boji o přežití jedinečnými způsoby. Dnes uvidíme řadu prostých tvorů s primitivními smysly a omezenými schopnostmi. Tvory, kteří vlastně ani nevypadají jako zvířata, ale zaujímají v evolučním procesu zajímavé místo. Tyto sumky snad vypadají jako rostliny, ale ve skutečnosti jsou to masožraví živočichové. Skutečné rostlinstvo je v podmořském světě vzácné. Nejsou tu stromy ani květiny a mořskou krajinu pokrývá travnatý koberec jen tu a tam, neboť slunce jen málo proniká do hloubky mořské vody. Daří se tu ovšem některým řasám, ale pasivní formy života jsou v bohatém mořském prostředí obecně méně efektivní než jiné životní formy. Rybka se skrývá v houštině chaluch. Má kolem sebe hojnost potravy, kterou sem přináší mírný proud vody. Avšak chaluha, která zadržuje všechnu tu výživu, nemůže sama využít bohaté nabídky částeček potravy unášených vodou, protože chaluhy mohou získávat energii jen ze slunce. Prosté formy živočichů, i tak primitivní jako tato bílá sumka nebo přisedlá rohovitka, na kterou se přichytila, jsou v mořském světě mnohem běžnější než rostlinstvo, které potřebuje slunce. Takoví tvorové se skoro neshodují s tím, co tradičně považujeme za živočichy, neboť představují evoluční stádium, s jakým se na souši nesetkáváme. Tato zvolna se převalující trubice, která vypadá jako měkká bavlněná tkanina, je ve skutečnosti životní forma sestávající z tisíců drobných tvorečků zvaných salpy, spojených do dlouhého řetězce. A ve vývoji od prostých organismů ke složitým tvorům představuje řetěz salp přechodné stádium. Salpy mají trubicovitý tvar a uprostřed otvor. Neustálé víření vějířků žene vodu každým středovým otvorem, takže částečky potravy unášené vodou jsou zachyceny a pozřeny. Ale i když každá salpa zůstává samostatným jedincem, všechny dohromady získají značnou výhodu tím, že se spojí. Salpy si vzájemně nepředávají žádné informace. Každá z nich pouze existuje jako jednotlivý organismus žijící pospolu s jinými jedinci. Ale seskupeny v kolonii vytvářejí salpy větší plochu povrchu,
takže jsou lépe unášeny podmořskými proudy, což značně zvětšuje rozsah jejich lovišť. Dalším stádiem evolučního vývoje bylo utužení svazku, který započal vznikem kolonií jedinců. Některé malé organismy, i když si zachovaly nezávislost, se začaly spojovat v jedinou větší jednotku, která však už existovala a žila jako celek. Příkladem tohoto vývojového stádia je tvor, kterému říkáme mořská houba. I když houba vypadá jako jedinec, je to vlastně společenství sestávající z tisíců buněk, z nichž každá je schopna existovat samostatně. Buňky houby vytvářejí strukturální jednotku, která je tak pevná, že se v ní mohou usídlit i jiní živočichové, jako tito dva ráčci. Avšak buňky houby jsou už pokročilejší než salpy. Vytvářejí spletitou soustavu kanálků, jimiž řídí dráhu vody, která prochází tělem houby, takže z ní buňky mohou získávat částečky potravy a kyslík. A různé buňky houby mají různé úkoly, i když pro přežití celého společenství jsou nutné všechny jejich funkce. Houba je tedy tvor, který se skládá z mnoha menších organismů, které se spojily k činnosti, jež je prospěšná celku. Ale není tomu tak u každého živočicha. Stejně jako tento podivný tvor, kterému říkáme hadice, se i my všichni skládáme z buněk a struktur, které vykonávají různé funkce ve prospěch celku. Předávají informace a instrukce k ústřednímu zdroji síly a zpracování informací. Ale před objevením vysoce koordinovaných a volně pohyblivých forem života tu muselo být ještě jedno evoluční stádium. A příroda vytvořila složitého tvora, který nemohl existovat jinak než jako souhrn mnoha různých částí, z nichž každá se sice chovala nezávisle na jiných, ale nebyla schopna života bez spojení s celým útvarem. Příkladem je tento tvor. Zápasící ryba je polapena v mocném objetí úžasného organismu, kterému říkáme mořská sasanka. Je to primitivní a nekomplikovaný stroj na zpracování potravy, který reaguje jen na ty nejzákladnější životní potřeby. Přestože sasanka připomíná neškodnou a křehkou květinu, je to ve skutečnosti živočich, který se živí masem jiných živočichů. Nemůže chytit kořist tak, že po ní chňapne, ale když se něco sebejemněji otře o některé z jejich chapadel, sasanka kořist chytí a nepustí. Chapadla sasanky jsou plná ostnitých háčků, které vniknou do těla oběti a vstříknou do ní ochromující jed. Mohli bychom říci, že mořská sasanka je pasivně agresivní tvor, neboť zůstává pevně zakotvena na jednom místě, jako rostlina, kterou připomíná. Její způsob života, podobný rostlinnému, je podmíněn nedokonalou stavbou, které chybí schopnost složité koordinace, jíž je zapotřebí k pohybu z místa. Sasanka však přesto představuje významný pokrok v evolučním procesu. Tento prostý tvor se soustřeďuje jen na to, aby naplnil ústřední trávicí soustavu, čímž dostatečně pokryje své potřeby. Je dokonce schopen určitých hrubých koordinačních operací svých nesourodých částí. Ale schopnosti primitivní nervové soustavy sasanky jsou omezené. Podívejte se, jak dlouho musí potápěč dráždit sasanku, než se konečně stáhne. Než sasanka přijme varovné signály, zpracuje je a pak podle nich reaguje, uplyne poměrně dost času, i když pak vlastní reakce je velmi rychlá. Potápěč vyhrabal a zcela odkryl sasanku. Je malá, když se stáhne a ukryje v písku. Stojí za to studovat sasanku podrobněji a v příhodnějších podmínkách, a proto potápěči sbírají různé exempláře, které pak budou zkoumat v laboratoři. Jednomu z potápěčů se podařilo uvolnit sasanku bez vyvolání obrané reakce a teď ji má na lopatce krásně rozvinutou, jako by klidně spočívala na písku.
Z těla jí vyčnívá 48 chapadel s žáhavými buňkami. Jedna řada 24 chapadel pátrá na dně moře po potravě unášené vodou. O něco výše na těle je řada dalších chapadel, které vychytávají kořist z vody. A kolem otvoru do trávicí dutiny jsou rozprostřeny dvě řady dlouhých a štíhlých chapadel, která se vlní nad Sasankou a vábí příliš zvědavé rybky. Studium v laboratoři nám poskytne další poznatky o tomto zvláštním a zajímavém tvoru. Vědecký pracovník opatrně klade jednu z nově přinesených sasanek na písčité dno akvária. Tenhle exemplář sasanky má krycí zbarvení sestávající z pruhů hnědavých prstenců. To jí pomáhalo splynout s původním prostředím. Všimněte si, že hrot dráždí jen jediné místo, ale reaguje na to mnoho chapadel. Naznačuje to, že alespoň některé základní druhy signálů se předávají do celého těla. Ale zároveň to také ukazuje, že tyto signály jsou velmi primitivní, neboť každý dotek hrotu vyvolá stejnou reakci. Reakci, jež má jediný cíl, polapit potravu a předat ji k ústům, která leží mezi bázemi všech chapadel. Hvězdice již představuje vyšší stupeň evoluce než sasanka, ale srovnáme-li základní rysy obou tvorů, vidíme, že mají společný evoluční odkaz. Oba mají centrálně umístěná ústa i žaludek. A ostatní části těla se z ústředního jádra rozprostírají paprsčitě na všechny strany. Hlavní rozdíl v jejich rozvoji je v tom, že hvězdice je schopna pohybovat se pomocí hydraulicky ovládaných panožek. I když sasanka ještě není schopna tak složité koordinace, mají trubicovité panožky hvězdice svůj protějšek v tom, jak sasanka ovládá svá chapadla naplněná vodou. Z evolučního hlediska jsou oba tvorové blízce zpříznění. Aby se vědci dozvěděli více o tom, jaké schopnosti mají čidla sasanky, přivazují kousky čerstvého masa sépie na provázky a zavěšují je volně poblíž sasančiných chapadel. Je zajímavé, že chování sasanky se nezmění, dokud se maso skutečně nedotkne chapadla. Celý systém čidel sasanky je příliš hrubý na to, aby mohla rozpoznat změny ve svém širším okolí. Reakci vyvolá jen skutečný dotyk. I když na dotyk zprvu reagují reflexním vztahem četná chapadla, snaží se maso uchopit jen ta, která jsou s ním v přímém styku. Zdá se, že ostatní chapadla, kterých se maso nedotkne, o ně nedbají. Vědci si dále všimli, že ostatní chapadla se dala do pohybu teprve tehdy, když se maso dostalo do styku s trávící soustavou. Chapadla obklopila maso a držela je nad ústy tak, aby potrava mohla být pozřena. Podmínky prostředí, které působí na život mořské sasanky, jsou jen zřídka vzrušující. Její schopnost stáhnout se do ochranného útvaru v písku je drastickým opatřením, kterého za normálních okolností použije jen zřídka, neboť před ohrožením ji většinou dostatečně chrání žáhavá chapadla. Ale obranná reakce se zdá být značně složitý a koordinovaný manévr na tak primitivního tvora. Vědci proto chtějí pozorovat sasanku v průběhu jednotlivých stádií stahování a zvláště pak je zajímá pomalejší zpětný manévr, při němž se chapadla zase rozvírají. Protože už víme, že sasanka je vybavena velmi primitivní soustavou čidel, zajímají se teď vědci o to, jak sasanka pozná, kdy se zase může rozvinout. K studiu tohoto jevu je velmi vhodná kádinka naplněná pískem. Abychom měli v průběhu pokusu představu o tom, jak ubíhá čas, postavíme si vedle kádinky hodinky. Na začátku pokusu se na hodinkách nastaví výchozí čas, 10 hodin. A pak se vědci usadí a dají se do pečlivého pozorování. I když se zdá, že chapadla povadla a stočila se kolem střední části těla, ve skutečnosti se vnější okraj těla ohrnul vzhůru a dovnitř, čímž se vytvořil ochranný kokon, do něhož se všechna chapadla stáhnou. A můžeme pozorovat, že pochod se nezastaví, dokud všechna chapadla nejsou bezpečně ukryta. Když se díváme na tuto velmi zajímavou obranou reakci, napadne nás, jak živočich ví, kdy nebezpečí pominulo.
Odpověď na tuto otázku zní, že to neví. Ale tady příroda dodala skvělý pojistný mechanismus. Sasanka není schopna rozvinout chapadla dřív, než se celý proces zatahování dokončí. A protože to trvá přes 2,5 hodiny, nemůže se sasanka rozvinout dříve než za 2,5 hodiny. A to je dostatečně dlouhá doba na to, aby původní nebezpečí pominulo. Jakmile proces zatahování do pevné koule začal, nelze jej zvrátit a bude postupovat až maximálnímu stažení. Pak teprve může nastat opačný pochod. Protože sasanka není schopna poznat, zda nebezpečí už pominulo nebo zda ještě trvá, zapojila do svého boje o přežití faktor času. Svinutá do tuhé koule a skrytá v písku je sasanka nucena čekat 2,5 hodiny, než se může zase opatrně vynořit. Pokud by útočník nebyl schopen vypátrat a vydobít malou tuhou kuličku z písku, byl by nucen vzdát se svých snah dlouho předtím, než se chapadla začnou vynořovat na povrch. Každá výprava do společenstva moře nám poskytuje velké množství cenných informací. Jedním z nejvýznamnějších zjištění, která byla učiněna za tu dobu, co probíhá výzkum mořských tvorů, je fakt, že značný počet jich žije v nějakém sdružení s jiným mořským tvorem. Je to jev tak běžný, že studium utváření a chování jednoho organismu je neúplné, pokud také nestudujeme zvláštnosti chování přidruženého tvora. Naše zkoumání mořské sasanky by tedy nebylo úplné, kdybychom si blíže nevšimli garnáta, který se často zdržuje mezi smrtícími chapadly sasanky. Garnát nám pomůže pochopit soustavu čidel sasanky v obecném smyslu, neboť žije mezi chapadly v bezpečí, i když je s nimi v neustálém dotyku. Vědci přenesli garnáta do laboratoře a dali ho do nádrže s jinou sasankou, aby lépe poznali, co dodává garnátovi jeho nedotknutelnost. Garnát, který se pohybuje mezi chapadly svého nového hostitele, není nikdy napaden, téměř jako by se nějakým záhadným způsobem se sasankou domluvil. Podrobnější pozorování však odhalí, že míhající se chapadla se opravdu dotýkají garnátova těla. A jejich náhlé ucuknutí naznačuje, že garnát má na těle nějakou látku, která chapadlům způsobuje bolest, takže ho nechají být. Ale dříve, než si uděláme nějaký obecný závěr o chování mořských sasanek ke garnátům, musíme zjistit, jak se sasanka bude chovat k druhu garnátů, který se normálně se sasankami nezdružuje. Dívejme se. Brzy zjistíme, že normálně se chapadla nezdráhají a uchopí garnáta a dopraví ho k ústům, aby mohl být pozřen. Už jsme předpokládali, že sasanka dovede rozlišit tyto dva druhy garnátů, protože ten, který se s ní združuje, dovede vyvolat velmi dráždivou reakci. Jsou však hrubé čivy sasanky schopny ještě dalšího rozlišování, nebo chňapne po všem, čeho se dotkne, pokud přitom nedostane bolestivou ránu. K lepšímu posouzení citlivosti sasančiných chapadel použijí vědci garnáta udělaného z plastu. Když se chapadla dotknou umělého garnáta, chvíli ho drží a pak ho pustí. Vidíme, že nervové buňky sasanky jsou dostatečně vytříbené, aby poznali, že umělá hmota není k jídlu. Tím se ovšem ušetří energie, kterou by bylo třeba vynaložit na dopravu garnáta k trávícímu ústroji, kde by se pak zjistila jeho nepoživatelnost. Můžeme si však také potvrdit původní domněnku, že informace nejsou předávány po celém těle sasanky. Pokaždé, když se umělý garnát dotkne dalšího chapadla, znovu a znovu se opakuje celý proces uchopení a ochutnání, jako by se sasanka dosud nic o něm nebyla dověděla. Sasanka je tvor velmi prosté stavby. Není vybavena ústředím pro třídění informací. Jinými slovy, nemá ani nejmenší základ mozku.
Při našich pozorováních jsme si všimli, že většina informací není předávána ostatním částem těla. Sasanka se chová spíše jako velmi dokonalá kolonie jedinců, podobně jako houby a salpy, které jsme viděli předtím. Každé z chapadel soustředěných kolem ústředního trávicího systému rozhoduje o vhodnosti potravy, s níž přijde do styku. Chybí tu mechanismus, jímž by se informace předala ostatním chapadlům. Ve srovnání s tvory, které známe lépe, se mořská sasanka zdá být velmi prostý organismus, avšak ve srovnání s mořskými houbami nebo se salpami představuje významný vývojový krok vpřed. Houba, kterou jsme předtím viděli, mohla vlastně svým garnátům poskytnout jen obydlí, kdežto pokročilejší sasanka svými žáhavými chapadly chrání život každého garnáta, který se s ní združí. Vezmeme-li v úvahu primitivní soustavu čidel sasanky, je s podivem, že se jí podařilo přežít ve světě oceánu už po tisíce generací. Tahle rybka by mohla bez úhony kroužit kolem sasanky celý život, pokud by se neotřela o některé z jejich chapadel. Sasanka rybku neuvidí, nenahmatá, neucítí a nezjistí tedy její přítomnost. A přece, jakmile dostane sasanka impuls k činnosti, je její sevření tak silné a tak citlivé na dotek, že osud rybky je spečetěn. A to je na mořské sasance to nejpodivnější. Je to masožravec, který se nemůže agresivně vydat za svou kořistí. Řekli jsme, že tvorové, které jsme viděli, jsou spojujícími články obrazného řetězce evolučního procesu. Ale to, že všechny existují ještě i dnes, svědčí o jejich pevných základech. Možná, že mořská sasanka vypadá ve srovnání s jinými tvory jako primitivní a hrubý, nedokonalý organismus. Ale jediným měřítkem úspěšnosti určité životní formy v přírodě je trvalé přežívání druhu. A primitivní mořská sasanka určitě dobře přežívá v nelítostném a neutuchajícím zápase pod hladinou moře. Viděli jste epizodu Mořská sasanka z japonského seriálu Tajemství modravých hlubin. Scénář a režie Michael Spivak. České znění připravila Československá televize Ostrava.